Takže Radku, teďka jdeme na Bukovanský mlýn. Jsme v Bukovanech, jsme u Bukovanského mlýna. Já jsem tady v životě nebyl, jo. Známé místo, mlýn, ale nemyslete si, že toto je nějaký starodávný mlýn. Já myslím, že můžeme prozradit, že to je mlýn nový, moderní, ale nesmírně populární, nádherné místo. A jdeme za starostkou Bukovan, která se jmenuje Jana Šimečková. A já jsem hrozně zvědavý, co nám řekne o Bukovanech a o tom, jak se připravují na slovácký rok. A Boženka Hrůzová je tam. A ještě Boženka Hrůzová, to, zapomněli, legenda slovácká, přes 80 roků, jestli můžeme prozradit. Tak. A ta nám také bude vykládat o slováckém roku. Takže nevím, jestli má přes 80, no ale už tam něco bude. Také tak já to myslím, že budeme říkat, že má 70. Daj, Jaracku, pojďme na to. Navrhu, pojďme si sednout trošku tady, budeme ji točit, pojďme trošku bukem, ať tady máme klid, je to tak? Ano, jasné. Tak teďka už sedíme na mlýně v Bukovanech. Přiznám se, že jsme čekali, až zapadne skoro slunko, aby jsme měli nádherné záběry. Sedíme tady u pivečka a před sebou mám dvě dámy, s kterými si budu povídat, dvě důležité osoby. To je paní Jana Šimečková, starostka Bukovan. Dobrý den. A paní Božena Hrůzová, pamětnice, protože totiž musím hnedka prozradit, že než to slunko zapadlo, tak už si tady snad hodinu a půl vykládáme a opravdu obdivuju, kolik toho paní Hrůzová ví, jaký má vztah k lidovým tradicím, kolik toho vykládala, takže už mám Bukovan teďka jako plnou hlavu, už bych skoro napsal z toho malou knížečku, ale teďka uděláme rozhovor pro kameru, pro slovácký rok 2015 Kyjově. Tak, paní starostko, první se zeptám vás, Bukovany už jsem nastudoval 740 obyvatel, řekněte mě, zajímá lidi slovácký rok, těší se na něho, prožívají ho a musím říct, že vy jste vlastně hlavní obec, pokud jde o májku, protože od vás půjde májka, strom do Kyjova, takže zajímá to ještě lidi? No tak naše obec tím žije a řekla bych, že to mají to tak strašně v srdci, že je to úplně neodmyslitelné, jak to prožívají a já je teda obdivuju, protože když jsem vlastně poprvé před 4 lety ten slovácký rok s nimi prožívala, tak jsem byla tak nadšená z toho jejich nadšení a jak se připravují, jak to vlastně berou úplně automaticky, že mě to místy úplně vhánělo slzy do očí, protože a takový mě to i nakoplo některým těm projektům, které teda dneska dělám, protože víte sami, že co se týká tady těchto akcí, tak je to zadarmo a lidi to stojí vlastně čas i peníze a musí to mít v srdci, aby to dělali. Mm-hmm. Takže to je na tomto obdivuhodné a je to fajn, že ty staří lidi to předávají těm mladým a ty děcka dneska, kteří v té rodině žijí, tak to berou automaticky a neberou to s nějakým odporem, ale berou to jako, že je to baví, že je to zábava a to je to nejdůležitější. Mm-hmm. Dobře, si myslím. A teďka bychom měli vysvětlit možná pro někoho, kdo nezná tolik tradici slováckého roku a Bukovan, co vlastně je vaším úkolem, protože úkol bukovanských není jednoduchý, takže řekněte ve stručnosti, co vlastně vy musíte udělat, aby vlastně vůbec začal slovácký rok, protože kdybyste to neudělali, tak vlastně ten slovácký rok v Kyjově slavný nemůže ani začít. No, něco na tom bude, ale fakt je ten, že děláme celý ten páteční program. Ano, to znamená, řekněte, co uděláte, program, sejdete se v Bukovanech první. Sejdeme se v Bukovanech, řekneme si, jestli to teda opravdu budeme stavět, ano. Takže to je několik měsíců předtím, je to už jasné dopředu, že to stavět budeme. Ano, musíte strom, že jo, syna a tak prvně dále, lidi dát dohromady. Je o strom platí Kyjov, ten nám zajistil momentálně, jsme pro něho byli v sobotu na Kameňáku, parta chlapů, jak z kroužku folklorního, tak i nefolklorní a mládež. Takže jsme se tam vydali. Pan inženýr Cermán, který vlastně tam působí, už měl strom vyhlídlý. Ano. A musíme říct, že to nebyl žádný 5-10 metrů, ne, řekněte, kolik ten měl. Ten strom měl 29 metrů. 29 metrů, představme si to. Špička se ulomila, takže teď má 29 metrů a bude se ještě nastavovat, aby ta špička tam samozřejmě byla. A pak byla. S tím stromem, co musíte udělat? V pátek, která bude tady v Buku.
Dukovan hnaná vsi někde, že? Stát? Ano, bude tady. Stát když ležet, se, když se při, když se teď přivezl, tak protože je takové obrovské sucho, tak špatně ta kůra šla dolů. On se musí nejdřív jako odkůrovat. Což udělali vaši chlapi, což udělali, že jo? Žádná najatá firma, ano, to která by to za veliké peníze udělala. Přesně. A jenom musím fakt jim poděkovat, protože oni s tou Majkou, z toho kameňáku, šli de facto s traktorem, takže hodně kilometrů pěšky. Takže když se to zhodilo, byli jsme tam od 7 hodin, tak oni přišli domů až v 1 hodinu. Tak to ale zase měli alibi, ne, u manželek. Některá podezírovala některá, některého, že třeba někde šel za milenku, to asi těžko. Ne, to určitě byli tak zničení, že bylo takové vedro, že byli úplně hotoví. Takže ta Majka se dovezla, ještě dneska se teda odkurovala, aby to nezhnědlo, aby to bylo krásně bílé. No a bude se asi ve středu nastavovat, aby měla nějaký bratru 39-40 metrů. Tak to teda už bude obrovské. Takže, a to bude pak nad Kyjovem, prozradíme samozřejmě a to bude na náměstí. Na náměstí. A my ještě teda k tomu nachystáme turečák, takže ještě musíme nachystat šátek jako šátek, aby se to tam připevnilo. No a tak je to taková rarita, že vlastně ten máj se naloží v ten pátek a pěšky se s ním jde, jede teda vlastně, ano, jede ano, na voze. Musíme říct, pěšky se jde krok za krokem. Ano, z Bukova. Kolik je to kilometrů? No 4 kilometry. No 4, ale je to docela dálka, ale když jsem to když šel, cítil jsem to v nohách. Jak je to horko, tak přesně. Já teda úplně trnu, aby prostě se nikomu neudělal mdlo, protože... Omlouvám se, že vám skáču řeči, a máte nachystané nějaké bečky piva, nebo, ano, budou, nebo spíš budou jenom bečky vody? Budou bečky piva, ale ty se asi rozbalí až tam, protože nevím, oni budou ovíněni samozřejmě a budou mít vodu ode mě. Ano, aby to nakonec nedotáhli někde jinde než ano, do Kyjova. A protože fakt to vedro je úplně šílené. To jako je opravdu, a takže když oni půjdou, tak budou, teď si vemte, že mají ještě k těm Třeslavicám holínky a teď, když půjdou, tak to budou úplně, úplně zmáčení. A musíme říct, že koni, ne? To táhnou, to je důležité. Táhnou to koně, ten vůz je pana Horáčka místního. Který koňáka, jsme, to je koňáka, nebo on nám ho daroval obci a my jsme de facto ho spravili teď před tou máji, takže obec investovala do tohoto, aby jsme to měli už na ty další A možná bychom o něm mohli říct ještě, že on vypadá takový jako chlapisko, ze kterého jde trošku strach, jo, vypadá tak ale přísně. On je, říkala jste, že je dobrák. Já si myslím, že v srdci je to takový dobračisko, ale je to fajn, že vypadá ano, tak přísně, že... Ano, on se těm koním hodí, protože prostě já myslím, že i ty koně z něho mají strach. No, jo, myslím si, že jo, ale jako je to šikovný chlap, sluší mu to s těma koněma, to teďka, musím říct. A teďka teda v pátek odpoledne se dojede do Kyjova, že jo. Podmínkou začátku slováckého roku je, že Majka musí stát a to zase staví vaši chlapi, je to teda, tak? Ano, to staví a vím, že to má nějakého šéfa, ano, zase pana, vašeho. Pana Miroslava Malíška, který vlastně tomu šéfuje, je to bednář tady, je to kružkař a ten vlastně i tu Majku celou má na starosti, aby ano, byla v takové parádě. Což není sranda dostat 35-40 metrů do výšky, aby se nezlomila. Kolem spoustu lidí, že jo, takže to musí opravdu všecko sedět. Ano, takže on vlastně ty chlapi tam potom má i s mikrofonem, ano, má to tam na povel. Bude dirigovat vlastně. A dělá tam vlastně zábavu na ty 2 hodiny těm přítomným návštěvníkům. Ano, ano. A ještě by mě zajímala jedna věc, a pak se dostaneme paní Hrůzové. Co kdyby se někdo jiný přihlásil a řekl by, že by to chtěl dělat, tu Majku, myslíte si, že by se bukovánští toho vzdali, nebo myslíte, že by velice těžce se bránili, aby nikdo jiný to nedělal? No, řeknu to takhle, já si myslím, že Kyjoviáci jsou rádi. Můžu ano. to i docela za ně takhle říct, že jim to děláme, protože si vezměte, že ono to není, jako je to samozřejmě i ta Majka, ale s tou Majkou jde cirka 250 lidí v kroji. To znamená, že jdou rodiny, jdou děti, jde vlastně celá, jakoby, když to řeknu, družina. Nevím, jestli by Kyjov dal dohromady takovou nádhernou podívanou, za co si je fakt obdivuju, že když jsem to opravdu takhle viděla pohromadě, ono si řeknete jako fajn, půjdeme na Slovácký rok, ale když to vidíte potom, a já jsem stála na tom voze a teď jsem se na to dívala, tak jsem si říkala, to ani není možné, jo? Že se vlastně tolik lidí dalo do kroje a jdou. A vemte si, že to prostě všichni jdou fakt s tou láskou a těší se na to 4 roky, že prostě jdou stavět. No jo, ale teď si vemte, že třeba by byl starosta nějaké obce kolem Kyjova a řekl bych si, potřebuju, aby ta obec se proslavila, potřebuju třeba dodat těm občanům nějakou hrdost a teďka bych řekl, tak my
se přihlásíme v Kyjově, že to budeme dělat místo Bukovan. Asi je to samozřejmě teoretická varianta, ale mohla by se stát. Myslíte si, že Bukovany by si to bránili, toto právo? Jako řeknu to takhle, je to na Kyjovácích, že? Je to na těch Kyjovácích, kteří to taky některý rok dělali, ale myslím si, že vědí, co jim přinášíme, a můžu opravdu ze své zkušenosti říct, že to není i levné celé, protože my to všechno nějakým způsobem financujeme a je to prostě, a děláme to s láskou pro ten Kyjov, což je taky obdivuhodné. Ano. Takže si myslím, že jim děláme nádherný kus programu. Takže by to těžko někomu jinému oni jakoby dávali. Možná jo, ale já si myslím, že i ty Bukovjáci, jako i ta tradice to bránili, toho stavění, že to mají už tak nějak jako vychytaný, že opravdu jsou tak šikovní, ale myslím si, že i celé prostě, tak jak to je vidět, ty 2 hodiny, tak je to úžasná podívaná. Ano, musím říct, že to je zážitek. Už samotné tady to nakládání, samozřejmě po tomto tažení po té silnici až do Kyjova, to stavění, a proto taky, že chodí na to hodně lidí. No, to je tam úplně plné, tam je vlastně několik tisíc návštěvníků a ten pátek je vlastně nejatraktivnější. A fakt je ten, že jako mohla by si to, že jo, nějaká obec zkusit, no, ale říkám, není to jednoduché, už vlastně několikátý týden, měsíc kolem toho běháme a chystáme. Ve čtvrtek budeme péct 2000 koláčků, které teda naše děvčata tam budou rozdávat. Jo, takže to není jenom prostě udělat jenom tu máj, to je víc věcí dohromady, aby bylo nachystaných, aby jsme prostě tomu Kyjovu to udělali. Perfektně. A teďka se dostaneme k paní Hruze, ona chce něco zrovna už říct, už má něco na jazyku. Mluvte. Já bych chtěla jenom doplnit, co teda, jako tak si pamatuju z toho vykládání těch starších spoluobčanů, že třeba například v loni, minulý slovácký rok, že bylo jako v návrhu, že aby se ty dědiny prostřídaly, aby to zase někdo druhý jako stavil, někdo z organizátorů to měl, ale opravdu ty Bukovany jako zase řekli, když už to tolik roků děláme, a vzala jsem si takovou tu knížečku doktor Sinek, co publikoval, že vlastně od roku 1979 už nepřetržitě to se dělá. A od těch dělají to starší, Bukovany od té doby. Ano. Od těch starších strýčků si tak pamatuju z vykládání, že říkají, patří to Bukovanom, protože Bukovjáci v historii, že tady vykáceli za mlýnem kus lesa a dodávali stromy a dřevo do Kyjova na stavbu měšťanských domů a včetně jako tady toho kamene pískovcového, tak říkají, my Bukovjáci, když jsme dávali Kyjovjákom dřevo na baráky, tak od nás jako zas musí symbolicky tam mája jít. Ano, to bývá vyprávění těch starších strýců, že už oni si to přivlastňovali, ještě vlastně ani některý rok, když se slovácký rok, nebo když se koná slovácký rok, ale když tu máju, stavěl někdo druhý. Ano. Takže jestli je dobře, to pravda, je to zajímavé, nebo ne, ale historicky teda údajně. Dobře, a paní Hruzová, teď se vás zeptám, vy jste pamětnice a i ta současnová zajímá, jak vidíte, když srovnáte ten vztah Bukovjanů, ale i třeba slovácký rok, když jste na něho, že jo, jezdíte na něho spoustu roků. Jak vy vidíte tu situaci, jako ten zájem lidí o slovácký rok a vůbec o lidovou kulturu tady v tom regionu vašem? Je, myslíte si, ten zájem veliký, zvětšuje se, zmenšuje se? Tak myslím si, že to zůstává v poměru k posledním rokům pořád stejný. To znamená dobré nebo špatné? A jako v dobré. Dobré, ale jinak teda my si říkáme, tady se říká Bukovjáci, ne Bukovjané. Ano, to jsem, to si, ano, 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 jako, to jsem si všiml ve vašem, ano, že to říkáte jinak. Ano, nářečí Bukovjáci, Kyjovjáci a tak dále. Takže Bukovjáci. Ano, Bukovjáci. Takže pořád je zájem. I teda ta mládež, i ty děcka mladší. Výborně. A opravdu se hodně starají ty babi, maminky a teď teda ten ženský sbor, tam taky má na to velikou zásluhu, že už dokáže teda i vystupovat už několik roků. Takže myslím, že pokračuje to v dobrém směru, jako tady ten folklor. Ano. A já se zeptám vás, vy jste řekla zajímavou věc, když jsme si dřív ještě povídali před natáčením, že vlastně vy jste ten vztah získala, že hodně díky otci,
který se účastnil prvního slováckého roku. Ano, tak otec už tehdy vlastně skoro všichni chodili v kroji a tak dále, tak to už je přece známe, že založili slovácký rok Sokolově v roku 1921, pak to teda x let bylo, potom byla teda ta pomlka delšího rázu. A teda zas vlastně od toho 79. roku, ano, po těch, ano, v těch intervalech ten slovácký rok teda pokračuje. Takže i matka chodívala v kroji, tak jak na dědině tu chodívalo skoro všechny ty tetičky. A už jsme teda i jako mládež. Já jsem třeba už vystupovala v roku 56, to tehdy jsme bukovaní spolu se Sobulákama, a teď nevím, jestli aj Kyoviáci předváděli hody. Ano. Jako každý měl ten hodový den, myslím, jestli jsme my měli Káčera, nebo teď už nevím, to je jedno. Takže už tenkrát jsme z Bukovan se zúčastnili, ano, na slováckém roku. No a potom teda ty další roky, jako při tom stavění, potom když vznikl ženský sbor, tak jsme už na přírodním hledišti zase měli krátkou ukázku čepení nevěsty a teď vlastně ty děvčata z toho ženského sboru dál pokračují i na letošním slováckém roku budou mít v parku vystoupení, co organizuje jako Jarek Homola ze Ždání, se budou tam zpívat. Dobře. Takže... No a teď mě řekněte, na co vy se na tom slováckém roku tak nejvíc těšíte? Je nějaký program nebo nějaká chvíle, kdy si to užijete nejvíc? No já bych nejradši těch programů aspoň 90% absolvovala, ale ono to není možné, protože taky dojede vám různě náštěva a tak dále, tak se musí věnovat. A tak to tak různě přeskakuju. Podívám se, teda samozřejmě večerní programy bývají nejkrásnější. Ano, to je vždycky samozřejmě. Při tom osvětlení a trochu je klid, že ty odpolední programy, ano, trochu to narušuje, se baví, vítají se děcka tam pokřikují. Ano, to soustředění není takové. A horko, to je jedno, ale večerní programy, to je zážitek. Nádhera, vzpomínám, když jsem pozvala z Valašska kamarádku, když se dívala na svatbu, kterou předváděl Kostelec, ona plakala. Plakala, jaká to byla nádhera, ty kostelecké drůžky. A taky nemůžu, to by člověk musel vzpomínat, každý slovácký rok mi obsahoval něco nádherného. A při minulém slováckém roku jsem úplně byla nadšená. To byl program, myslím, Břetě Rychlíka. Ano, těch 90 let, to výročí vlastně, ano, a když od začátku ta historie. Když pak tam byla taky ukázka Jízdy králů a k tomu pódiu, když přijel mladý Holcman na tom koňovi, to byl nezapomenutelný zážitek pro mnoho a mnoho lidí. A vždy se dá vybrat i od těch děcek, jako ty krůžky, že Kyjovský, Kyjovánek. No letos už tam budou moji vnuci vystupovat. Sice kluk moc jako nechtěl, ale slíbila se mu lízátko, tak řekl, a pojede na vozíčku, zabukovaný pojede, za Kyjov půjde, má slíbený lízátko, tak řekl, že teda v tým vozi pojede. Perfektní. Tak já myslím, že i od, jak povídá paní Hrůzová, tak to je ta největší pozvánka na slovácký rok a dneska máme pondělí, pomaličku zašlo slunko, no a my všichni už budeme nedočkavě čekat na pátek vlastně, kdy bukovanští, bukovjáci, výborně už se to učím, bukovjáci vezmu majku a ručně pěkně ji donesu do Kyjova a postavím. Všichni se těšíme. Jo, já tady ležím. Přijeďte do Kyjova. Radku, dobrý. Spokojený dneska? Dobrý. Dobré, ano, určitě, rozhodně.